Nè, để mình coi, cô kỳ. Để mình dậy. Thank you.
Pode, fila, pode. Pode, fila. To je tedy pořadí, které je Toitoj Cupu. Pochopitelně se může hodně změnit po Pokud se podíváme do startovního pořadí, tak do 12 hodin přijde na řadu závod juniorů. Po závodě juniorů poprosíme všechny závodníky a závodnice, které se umístily na prvních třech místech předešlých kategorií, aby přišli sem k nám, protože budeme vyhlašovat výsledky. Po juniorech tedy vyhlásíme všechny mládežnické kategorie, a to pořadí na prvním až třetím místě. No a ve 13:30 nás čeká otevřený závod pro muže a ženy. Tím dnešním programem tady část tady vyvrcholí. Na koho se nakonec můžeme těšit ve startovním poli. Místo třetí, startovní číslo a dva, to znamená Adam Sema. Pojď Filipe, pojď, máš o kousek, pojď, zaber. Thank you.
Ty brankaře, mně přijde, že ten Sedláček má teďka lepší fazon. Já bych řekl Sedláček, že je lepší. Ten Makovský bude vidět. Hele, my byli na tom Brně. A to si se úplně bál, když není někdo jel, vole, že bude gol. Vy jste ho kladno vystřelil jednou na bránu, to vole, ale nemůže gol. Pak to se trápila, pak teda ručička, a to se srdí, jo. Pak to, ale s tím. Mě taky přijde. Hezky, Filipe, nevadí, pojď. Pojď, Štěpo, pojď. Já ti jen spojedu. Tak si ty máte se.